Určitě všichni znáte pohádku Karlík a továrna na čokoládu. Jestli ne, tak já vám řeknu, o co jde. Karlík si koupí čokoládu, vyhraje zlatý lístek, další 4 děti ho vyhrajou taky. Vidím das zlatý kupon. Díky tomu se všichni půjdou podívat do továrny na čokoládu, ale Karlík vlastně vyhraje celou továrnu, takže GG. Už se na to vůbec nemusíte koukat. Já od téhle hry vůbec nemám žádný očekávání, protože vím, že to bude blbost, ale chci si to prostě zahrát. Je vánoční nálada, venku lítají santové, teda ne, venku padá sníh, to taky ne, tak jinak venku fouká vítr a já si v tento krásný čas chci zahrát Karlíka a továrna na čokoládu. Ježiši, to bude strašná blbost. Už jenom podle toho lobíčka. Co to má za ponožky? To jsou podkolenky, ne? Však to je kluk? Hej, jsi v pořádku? No nic, jsem na lodi. Nikdo to nehraje vůbec. Prostě 3 lidi tady jsou se mnou. Takhle to nepůjde. Musím najít server, kde jsou lidi? To byl jeden jediný server? Takže 8 lidí hraje tuhle hru. OK. Prosím! Pojďte to hrát! Jo, to je ono, to je ono. Vypadá to dobře. Jsou tady fotbalisti. Ono to fakt začíná. 23. prosinec 1964? To byla ta knížka, ne? Protože pokud nevíte, tak ten film je dělaný podle knížky. Nechápu, jak Karlík mohl bydlet v tomhle baráku. No, jsme před bednou. Teda televizí. Teď tam bude vonka, že jo, v televizi. No jo, to je on. Sice to jenom obrázek, ale nevadí. On teďka flexí, že má svoji továrnu a chtěl by tam pozvat 12 lidí. Takže musíme si koupit jeho čokoládu a získat zlatý tiket, aby jsme mohli do té továrny. Jako malej jsem to vždycky chtěl. Proč jsou sakra vůbec 4 gauče? Nevěřím tomu, ale dneska nastal čas. Juuu! Pa. Normálně mám vánoční náladu. Ne, kecám. Ty nějak nahlas, ne? Oh, tady jsou čokolády. A někdo už to krade normálně. Jak je to možný? Hej, já chci taky svůj tiket. Jdu ho najít tady. Prosím, dělej. Oh, mamo. Jdu do továrny, haha. Tady je nějak hodně těch tiketů. Zvládli jsme to, přesně tak. Všech 12 tiketů. Na 100% já jsem Karlík. A vyhraju celou továrnu. Wow. Co to má sakra za telefon? Ten špagát? Však to sluchátko je nějaký obří. A proč tady je další sluchátko? To je nějaký rozbitý telefon. Oh, někdo hraje na kytaru. Zase pokáč asi se vrátil. Takže my jako výherci teďka kráčíme do továrny na čokoládu. Oh, to je ono. Normálně i fotografové tady jsou. A tady je Willy Wonka. Tlustej. Plešatice. No nic, jdem tam. Jak to bude tady probíhat? Jo, my můžeme jít skrz normálně tady bránu. A co ty fanoušci tady? Oni jsou nějaký tenký. Oni jsou z papíru. Takže oni jsou falešní. Wonka to tady jenom narafičil. Jsme v továrně. Jako první budeme hledat čokoládu. Máme nej 10 čokoládových koulí. Dobrý, tak tady je první koule. Budu tady s Umpalumpou. Čau, Umpalumpa. Nevím proč, ale vadí mi ta hudba. Nechám to bez hudby. Co to jako má být teďka? Čokoládová koule jede. A co jako? To máme sledovat, jak tady jezdí koule. Počkejte na mě! Čekal jsem teprve na mostě. Hej, Wonko. Já mám tu čokoládu u sebe. Víte co? Radši to nebudu jíst. Prostě pojedem na čokoládě a budeme si užívat cestu. Wow! To je nějak z kopce tady. To hoří? Ne, to teče. Nevím proč, ale vypadalo to jak oheň. Nebudou zpívat Umpalumpové, já si chci zapnout teďka zvuk. Prosím, zpívejte. Nikdo nespívá. Hraje nějaká hudba z výtahu. Prosím, já chci, aby zpívali Umpalumpové. A proč tam rostou žaludy na listech? Nám to fakt hoří. Dělej Wonko, čůrej, nebo vytáhni vodu. Musíme to nějak uhasit. Jo, my si nemáme dělat starosti, protože Umpalumpa postaví... Oh, počkat, oni jdou teďka stavět? Nějaký most? Takže Umpalumpové neměli dost dřeva na to, aby postavili most. Takže nám z toho udělali prostě obíčko. Jdeme. Rychle. Nesmím spadnout dolů. Jak to, že on plave? Jo, to je mrtvola. Tady připlavali prostě mrtvý kusy. Rychle. Kolik nás je? My jsme jenom 4 už. Říkám ti, že já budu Karlík a vyhraju továrnu. Tady někdo píská. Teď jsme kde? Tady bude ta žvýkačka? Jsou tady 3 různé sekce. Takže bonbony, čokoláda a žvýkačka. Jsme tady ve 3 jenom. A máme spolu spolupracovat. Tak já si beru tady, že jo, žvýkačku a jdu. Určitě to budu muset udělat všechno sám. Jako hejbou se, ale jsou pomalý strašně. My na to máme 40 sekund? Tak počkat, rychle. Já budu dávat žvýkačky, dobře? Sice mě neslyší, ale to nevadí. Utíkej. Ty taky, dělej. Hej, on mi bere moje žvejky.
Máme 30 sekund. Jak to máme stihnout? Však jsme 3. To nejde, to není možný. To není možné, abychom to stihli. My umřem. Já ale nechci umřít. Já chci továrnu. Musím na dálku klikat, rychle. Jo, ještě pojď. To zvládnem, aspoň žvejky. 3, 2. Co? Však tam už není žvejka. Tady chybí jedna. Někdo to musel sežrat. Jsme mrtví, že jo? Ona to dala blbě! Proč dala žvejkačku vedle čokolády? To je nějaký podvod, my jsme to nestihli. Vonka to začaroval normálně. Konečně, konečně. Teďka nám Vonka ukáže veverky. Tu scénu jsem měl rád, jak ta holka spadla s tím tátou do té trubky. Nejvíc se mi líbilo, jak jí zaťukali na hlavu dutou. Prostě úplně. Já nevím, jestli to slyšíte, akorát mě bolí hlava z toho teď. Schválně, jestli tam fakt budou veverky. Jsou tady, ale jsou nějaký velký. Proč je ta veverka větší jak já? Hele, tady bacha jo, nesmíme spadnout dolů. Wow, co se děje? Oh, ne, Umpa Lumpa jde proti Vonkovi. Oni zavřeli Vonku? Ne, že ho zavřeli Vonku, ale zavřeli Vonku. No dobrý, prostě ho zavřeli. Co bude s náma? Počkat, však Vonka je tady. On tu stojí. Jo, až teďka jakoby, ale on se tu šprájc? No, najednou zmizel. Budeme se prostě muset dostat na druhou stranu a pak najít Vonku. Tak jdem. Hlavně neumřít. Dobrý. Tak, pohoda. Tohle se bude určitě lepší cesta. Furt žiju, nejsem mrtvej, haha. Jsem na konci. On se nehýbe, ale aspoň pleška jde, pojď. Budem 2. Nebudu sám. Moc se nepřibližuj, ale musíme pokračovat. Už jsme na to jenom 2. Hele, jsou to nějaký počítače, vůbec tomu nerozumím. A tady je Vonka. Oni se ho normálně natáčí. Dobrá židle, kancelářka. Někde tady musí být klíč a ten bude potřeba tady zasunout. Co? Tak já jdu, no dobře. Skočím dolů. Co se tady děje? Ojojoj. Tady se drtí oříšky a my budeme muset přežít. Tak snad nás to nerozdrtí. Pojď, holka. Snaž se. Jdeme. Tady nemůžeme umřít. Ale dobrý, dává to. Nefunguje to. Nebo funguje? Nefunguje. My se máme schovat tady dolů, tak jo. Ale koukají nám hlavy, snad to nevadí. Co se bude dít? Oh, Umpa Lumpa, čus. Proč chodí tak divně? Takže on prostě jenom prošel. A až teďka můžeme jít nahoru. Jo, takhle, my už jsme šli. A tamhle je Vonka. Najednou není ve sklepě, ale je tady. Prej, že je Umpa Lumpa moc silnej, tomu nevěřím jako. Však Umpa Lumpa je vtipnej. Jdem dolů. Normálně jsem zvědavý, co bude na konci. Ale možná tuším. Nejspíš tam bude velký Umpa Lumpa. Na steroidech. Že jo? Muhaha, Umpa Lumpa. On je fakt tady. Ty vole. Normálně velký Umpa Lumpa. Dobrý no, a co to má sakra za chůzi? Hej, neschovávej se v rohu a pojď mi pomoct. Dobře, jdu taky do rohu. Já nejdu, haha. Ne, musíme něco dělat. Jdem po něm. Beru baseballku a až bude unavený, tak ho bouchnu do nohy. Teď. Mydli ho, dělej. Do nohy. To je hrozný. To je strašně Lidl. Co se mi to děje? Já jsem zapadl. To neplatí. Mě to skříplo normálně mezi parkety. Jdem ho zase pohladit na nohu. Dívím se, že mu to bere nějaký damage vůbec. Dělej, holka. Pojď. Půlka. Nesmí mi to vzít životy teďka, nebo jsem mrtvej. Jako on je to easy. Protože ten týpek, co to dělal, tak to udělal fakt strašně Lidl. Teď jakoby bych měl smůlu, kdyby mě to nějak bugnulo. A to doufám, že se nestane. Já ležím. Ty vole. To není možný. No dám si revive. To je tak rozbitý, že to není možný. Já řeknu, nesmí to bugnout a ono mi to odhodí. No zase ležím a já se nemůžu zvednout, chápete to? Ta hra normálně chce, abych umíral. Oni jenom tušili, že se napojím a chtějí ze mě vyjíždímat robuxy tím, že se budu revivovat. Tak jo, posledních pár rán dostane zvětšenej Umpa Lumpa. Dělej. Dobrý. Spadl na záda. A co teď jako? Všechno leží. Dělej, Vonko, pojď už. Tak jsme porazili toho obra. Tady jsou nějaký 2 tlačítka, okej. Okay. Oh, počkat! Vonka neví, jaký tlačítko ho zachrání. My budeme muset asi rozhodnout, jestli levá nebo pravá. Já nevím! Co ona dá? Já dám podle plešky. Ona chce pravý button, tak dám pravou. Bude to na ní. Když tak, křičte na ní, já za to nemůžu. Zmáčneme pravou. Sice nemáme klíč, ale to nevadí. Ne, ona vybrala špatně. To je blbá. Zabili jsme Vonku. Utopili jsme ho v čokoládě. Docela fail jako. Vonka se utopil. Máme špatný ending. Ale já za to nemůžu.